Moc vás zdravím ze svého tady a teď do toho vašeho dneska s vysílání s Jongkyongem tady. A hezky se mi na něm sedí, máme ho tady teďka tak provizorně danýho, tak se o něj opírám a mám pro vás vlastně takové sdílení na téma toho aktuálního času, dušiček, Samhainu, Halloweenu, jak kdo chcete. A vlastně mý osobní zkušenosti s temnotou, a kterou mě učí i naše 15letá dcera, která je metalistka. A pravdou je, že i díky ní vlastně já proměňuji velmi silně svůj názor na takzvanou temnotu, na temné bytosti, na démony, na různý... Pokud si dokážete představit prostě nějaký plakáty metalový, jak vypadají, tak různý skrvavený těla, rozplizlý těla, rozplizlý zombí krvavý těla, požírající těla a tak různě. A řekla bych, že před pár lety bych tohleto ještě jako vůbec nedala. A i teď, když už jsem si ve svém životě prošla nějakou zkušeností i hlavně čím svým strachem z temnoty vlastně, z toho neviditelného, z toho v uvozovkách zlýho neviditelného, který jsem prožívala třeba někdy před 5 lety, kdy opravdu jsem v noci zažívala velikánský strachy a vlastně zpětně jsem zjistila, že to byly první jako ataky, kdy jsem se třeba v prostřed noci zbudila, opravdu špatně se mi dýchalo, byla jsem horká všude po těle a měla jsem fakt strach, že někde něco na mě vykoukne. A tak v tu dobu vlastně mě velmi pomohlo několik věcí. Jednak to bylo, asi dostanu k tomu, co chci říct postupně. Ale chci prostě upřímně nasdílet to, jak se s tou temnotou vyrovnávám a jak doufám, že už s ní jsem stále ve větší a větší neutralitě, v lásce a respektu z toho, že prostě tak je a že i ona je součástí světla, protože všichni jsme z toho zdrojového světla vzešli, ať už si to chceme připustit nebo ne, nebo si to tou hlavou dovolíme nějakým způsobem pobrat. A pakliže s tím nesouhlasíte, tak zkuste si poslechnout to moje sdílení a třeba se vás tam něco dotkne v tom vašem srdci, co vám pomůže změnit prostě názor trošičku nebo si ho poupravit, protože nebo taky ne, prostě jo, to je úplně v pohodě. Já jenom jako cítím teďka vyjádřit ten svůj průstup k té temnotě a k tomu, no a teď jsem zase dojatá vždycky, když mnou prochází nějaká moje vnitřní pravda, tak mě to, a když cítím to božství, že chce promluvit, tak mě to dojímá, takže se uklidním. A nazdílím teda před těmi 5 lety, co mi pomohlo od těch mých nočních strachů a atak, bylo jednak to, že jedna drahá přítelkyně, které si velmi vážím, respektuju a klaním se před jejím mistrovstvím tady v tom těle, v plné ukotvenosti nohama na zemi a v žití života, tak jak si přeje vlastně v té kráse, plnosti, hojnosti a to ve všech oblastech toho svého života, tak mi vlastně stáhla osobní meditaci, kde mě naučila vstoupit skrze portál srdce hluboko do sebe, do své vlastní síly, abych já mohla pracovat se svým strachem třeba i tak, že když vnímám, že mám odvést nějakou duši pryč, tak si s tím úplně v pohodě poradím, nejsem žádný odváděč duší, jakože na přání to rozhodně ne, ale jako nevnímám to jako to svoje poslání, ale když zavnímám, tak už jsem schopná tím prostě projít a tuhletu službu, tenhle ten portál toho srdce otevřít. To byla jedna věc. Druhá věc byla ta, že
další úžasná žena, kterou mám moc ráda, vlastně v té době sdílela svoje setkání s temnotou, vlastně, která se jí odzrcadlila vlastně v zrcadle, že najednou viděla temnou postavu za sebou v zrcadle a říkala vlastně o tom, jak je důležité tu temnotu vlastně přijmout, tak jak je, poklonit se jí a rozhodnout se pro světlo. Další věc, která mi v tom pomáhala, když jsem opravdu procházela tím velkým nočním strachem, bylo to, že jsem si volala panu Marii a Ježíše, kteří vždycky přišli energeticky a vždycky se ve mně rozhostil velký pocit klidu a míru. A věděla jsem, že tam nejsem sama, že oni mě vlastně jakoby ochrání nebo vytvoří to ochranné pole i pro tu moji mysl, která skrze to tělo cítila, že najednou se něco proměnilo a může se zase uklidnit a spát dál. A pak mi vlastně, a to bylo krásný, pomohl ve snu jeden muž, který třeba půl roku předtím zemřel, a on ke mně přišel a vysvětlil mi vlastně v takový obrovským poli lásky, že všechno je úplně v pořádku, že se to prostě uklidní a já už tohleto nebudu muset zažívat a že to má svůj důvod, proč to zažívám. Tak to byla jedna věc. A další věc je i ta, že potom jsem postupně začala jako víc a víc vnímat to, že ta temnota je opravdu tady tou naší součástí a že já se vůči ní potřebuju dostat do nějakého neutrálního pole, do neutrality uvnitř sebe sama, abych neříkala blé, to je to šeredný, špatný, nehezký, to já nechci vidět, protože vlastně ty stavy jsem prožívala i kvůli tomu, že já jsem to nechtěla přijmout, já jsem si nedokázala představit, že vlastně existuje něco, co já nevidím, z čeho mám strach, nebo spíš, když jsem si to představila, tak vlastně jsem ten strach měla a měla jsem tam strach z toho, že kdyby se cokoliv událo a mně se prostě tady ta temnota ukázala i tak, že bych to třeba skrze to jasnozření uviděla, takže já bych se s tím nedokázala poradit prostě, jo. A to samé mi teďka přináší tu paralelu vlastně s temnotou noci a s vnitřním prázdnem, do kterého my vstupujeme občas, pokud je nám to umožněno a pokud si to umožníme i my sami a nejdeme třeba v té naší cestě, ale to už by bylo na další povídání, zase třeba ze zaměstnání do zaměstnání a najednou nám vznikne takový veliký meziprostor, kde my si v prvním okamžiku třeba nevíme rady, co s tím. A ještě v rámci té temnoty, jako té démonické, tak vlastně jsem procházela i časem, kdy jsem vlastně odsuzovala to, že jsem se zavlekla jako svátek Halloween. To samý mám spojený prostě s Valentýnem, nebo jsem měla spojený s Valentýnem, s takovýma jako americkýma svátkama a že vlastně ten Halloween potlačuje ty naše dušičky, který my ve finále, jako mi přijde stejně, neumíme oslavit tak, aby jsme je cítili opravdu tím srdcem, jako se to třeba děje v Mexiku, kdy tam mě opravdu dojímá, nevím, jak to je teda v realitě, ale třeba přes, to určitě znáte, ten animák Coco, tak tam přes to mě opravdu dojímalo, jakým způsobem oni se propojují s těmi svými předky a vyjadřují jim svoji vděčnost. Tak mně se zdá, že tady stejně spousta lidí to má spojený s tím, no jo, musíme jet zase na hrob, trošku ho upravit a dát tam nějakou kytku, ale vlastně tam nemají vůbec žádnou paralelu a propojení s těmi svými předky, aby cítili tu hlubokou vděčnost, kterou jim můžou projevit, vyjádřit, díky který se jim můžou poklonit za to, že vlastně díky nim oni se mohli zrodit tady do toho svého originálního těla, který máme v teď a tady a který nás nese tím naším životem tak nejlíp, jak dovede a který vlastně je připravený samo sebe zničit, jen aby nám ukázalo cestu domů do toho našeho božství. A tak jsem tam měla vlastně ty předsudky vůči tomu Halloweenu, jak to je hrozný, že se tam podporuje ta temnota a ty děsivé věci a tak. A
a k čemu si vlastně docházím za ty poslední roky a úplně mě to udivuje a dojímá zase, že vlastně je to úplně jedno, že my tam ty naše předsudky mít můžeme, ale vlastně ty naše generace, nebo ta naše generace, ale třeba ta generace našich dětí už to tak absolutně nemá. Oni už sledují, to je svícená, s mobilem, to nevadí. Oni už sledují, to je takový čuper, že jo, přirozený způsob sluníčko, místo světla kulatýho. Že oni už prostě úplně tím přirozeným způsobem jsou s tím úplně jako cajk, ne? Třeba všichni, jasně, všichni, někdo třeba ty strachy má, ale už oni sledují ty seriály jako třeba Monster Highky nebo Outer Banks, nebo já nevím, nic jiného mě teď nenapadá, kde vlastně ty démonické energie jsou, kde jsou vlkodlaci, kde jsou upíři, kde jsou další jiný monstra. A oni už tam nemají ten, jakoby, ten strach z toho, jo? Nemají tam ten předsudek nebo ty filtry, který tam máme my dospěláci, že to je prostě to špatný, to zlý. A vlastně berou to z mnohem většího úhlu ty vnitřní neutrality, že no a tak to je, ale já to neřeším, protože nad tím ani nepřemýšlím třeba, jo. A když to já si pamatuju třeba, nebo mám to i tak doteď, že já se nemůžu dívat na žádný děsivý filmy nebo horory, protože ta moje mysl s tím není potom v pohodě. Ona pak myslí prostě velmi barvitý příběhy, který mě děsí, a to já nemám zapotřebí, takže si prostě vybírám pro sebe to hezký, co chci vidět, ale respektuju, že někdo jiný to má prostě rád, tak ať se na to klidně dívá. A to právě chci říct i s tím Halloweenem, že najednou zjišťuju, jak se to u mě přerodilo, že mi to je úplně jedno. Ať si to slaví, kdo chce, jak chce, ať si to ty děti užijou v těch maskách, ať jdou na tu party, ať si to užijou v té školce prostě. A je prostě na nich a na každé té rodině, jak vlastně ten svátek dušiček slaví nebo neslaví, protože nic násilím do těch svých rodin stejně neprotlačíme a důležitý je, jak my to máme uklizený sami v sobě. A co jsem chtěla říct ještě o té dceři, té naší metalistce, co mě učí právě i tím, že já musím respektovat to, že ona poslouchá tuhle tu hudbu, kterou, jak zjišťuju, nemusí být jako vůbec děsivá. I ona může přinášet krásný velký poselství pro ty, co jí poslouchají, anebo taky ne, nebo třeba jenom to uvolnění od toho emočního, psychického napětí. A to je úplně super, prostě, to je úplně super. A že ona vlastně, když si vylepila ve svém pokoji ty plakáty, které jsou v uvozovkách temný a děsivý, a já jsem v první okamžik prostě, i když už jsem v sobě měla některé věci víc porovnaný, vlastně si zvykala vstupovat do toho jejího pokoje a respektovat ho tak, jak je prostě, a respektovat ty v uvozovkách démony na těch plakátech tak, jak jsou. Takže ona mě učí vlastně novej úhel pohledu na to, že ona je tam nemá z toho důvodu, aby je vzývala, aby se k ním upínala, aby vlastně jako se s tou temnotou nějakým způsobem jako propojovala, ale ona je tam třeba má z toho důvodu, že má veliký cit pro krásu. A paradoxně, i když tohleto by se nám třeba krásný nemuselo zdát, tak ona na nich obdivuje vlastně to, jak jsou vytvořený. Jo? A faktem je, že spousta těch plakátů, že to jsou třeba kavry z nějakých metalových alb, tak jako když se na ně člověk podívá, tak klobouk dolů před tím, kde je tvořil. Jednak, že je vytvořil tak, jak je vytvořil. A z toho, jak třeba musí znát tu anatomii toho těla, aby vlastně byl schopný namalovat ty těla bez kůže a krásně tam vystihnout všechny ty svaly a svalové hmoty, tak jak tam jsou, jo. A takže já za to jsem i vděčná, že vlastně ta temnota se mnou komunikuje i tímhletím způsobem a ukazuje mi, že ona nepotřebuje být jakoby uznávána, nebo uznávána, vzývána, ale že chce být uznaná.
A že i skrze tohleto mě ona vede do veliký lásky a respektu k ní, ale zároveň do neutrality v tom prožitku, když já vejdu do toho, a ten pokoj, ta realita mi to skvěle ukazuje, že já když vejdu do toho dceřina pokoje, že prostě se nemusím děsit, nemusím se lekat, ale jenom vidím, ona mi připomíná, jenom uznej, že tu jsem. Protože když my tu temnotu uznáme, tak vlastně uvolňujeme něco v tom svém poli, nějaký veliký tlak, který jsme tam sami na sebe neměli, nebo strach, obavu z ní. A tohle se vlastně může začít urovnávat, rozpínat a rozplývat a přinášet nám paradoxně velký klid a úlevu, protože je tady jak tma, tak světlo. A zároveň jedno bez druhého by nám neumožňovalo uznat tu velkou paletu všeho, co to dohromady prostě tvoří. A tak jsem si uvědomila, jaká to je pro mě veliká proměna dnes, kdy už na tu temnotu nebrblám. Nebrblám na Halloween, ale rozhoduju se prostě dnes soustředit na obrovskou lásku, kterou cítím vůči nejen svýmu rodu, ale i vůči rodu toho svého muže za to, že nám umožnil se sejít tady v těchto tělech a poznávat nám vlastně ten život ve všech jeho vrstvách a podobách. A děkuju té temnotě za to, že mě ukázala svoji stinnou stránku pro mě, ale zároveň i tu krásnou. A to, že já ji můžu cítit jako velmi láskyplnou a milující v tom ohledu, když si jdu třeba v noci lehnout. A ta tma, a my v té ložnici máme relativně velkou, mě obklopí a zahalí. A já se v ní můžu cítit jako v maminčině bříšku. A cítit veškerou její lásku a podporu, kterou pro mě nese. A tím neříkám, že nejsou okamžiky, kdy moje fantazie nefunguje a já bych se nebála, ale čím dál tím víc mě vlastně ta temnota vede do lásky. A to je a domů. A to je pro mě prostě veliký tohleto cítit a vnímat a vědět, že i když se to tam venku zdá temný jakkoliv, tak já se rozhoduju pro lásku. Já se rozhoduju pro sebe a pro svůj život v radosti. A to je taková celá moje paralela třeba s tím dnešním Halloweenem. A na každém jednom z nás je, ať se rozhodne, jak to chce cítit a vnímat. Pro mě je v tom obrovská úleva a obrovská svoboda, dovolující cokoliv, protože tady je možný fakt cokoliv. A tak děkuju, že jste vydrželi poslouchat tak dlouho, protože jsem absolutně netušila, že to bude tak dlouhý sdílení, ale věřím, že ten proud lásky, který měl skrze to sdílení proproudit, a proproudil a dotkne se tam, kde má. Mějte krásný dny, ať je vám v nich lehce a radostně, a když zrovna radostně není, tak buďte se nic, prostě zase ta vnitřní radost přijde a až sebe sami vyživíte. Moc objímám a přeju požehnaný čas. Dea.